Marián Jakubík je prvním borcem, který se dnes podívá do klece na Fight Explosion 4 návrat králů. Soňa Čeredějová je ženou, která bude borce připravovat na jejich cestě do oktagonu. Matěj Harcek ze Žiliny. Netrefil na poprvé úplně směr do oktagonu, ale už je v kleci a tak si můžeme oba borce představit. Harceka známe z posledních turnajů Fight Explosion, 26 let, 7 zápasů, 5 vítězství, 1 remíza, 1 porážka. Diamond Jim Žilina, 77 kg a jeho soupeř je Marián Jakubík, 20 let, modré rukavice, 173 cm, samozřejmě také 77 kg. Fight Jim Bánovce, 3 zápasy, 3 vítězství. Teď bere Harceka na zem. Provokace lokty samozřejmě většinou vychází, takže to je dobrá rada trenéra. Vidíte, že Harcek tam drží Jakubíkovi pravou nohu celá správně, tak aby jej nepustil na kříž nebo do plného mountu. Ondrej Ducký v roli poradce a trenéra Mariána Jakubíka. Tak, koleno dovnitra, a udíraj. Jakubík řeší především pravou nohu, jak ji dostat do lepší pozice, tak aby mohl z té situace vytěžit více. Pozice, Marian, pojď uděry. Pojď od klidky, on se ti postaví. Uděry, Marian, to postaví. Tak, správná rada od trenéra. Nikoliv na klec, ale od klece. Jakubík musí tlačit. Tak, aby ho nemohl využívat klidku. Tak, do opačné strany. Jo, soupeře. Tak, to je ono. Pojď a uděl. Tak, a do hlavy. Tak, to je ono. A znova. Tak, to je ono. Tři rychlé kladívka, které Harceka rozhodně nebavily, a tak změnil úchop ze spodu, ale... Pojď o květku, Marian, pojď o květku. Tak, podrsil. Tak a uděl, a pojď se rebro tam má. Krátký loket. Dobrý úder do žeber a teď už je... To je tradiční vítězné pozici. Pokus o loket. A znovu Harcek se ale dobře odrazil a otáčí tu situaci. Tak přesně na co upozorňoval trenér Jakubíka se stalo. Harcek si pomohl o klec. Čelo, Maťko, čelo. A čo jsme robili? Tak, pomaličky si práci. Ty ručky musí aj zíde. Tak. Poď. Maťko vnútro, čelom, tak. A pokus o armbar. A ringový končí zápas. Slyšel, jak Harcek verbálně vzdal ten duel a vítězí Marián Jakubík. Dělákům se to možná nemusí líbit, ale my vidíme tady, že ten armbar byl velmi dobře nasazený a samozřejmě zdálo se tam, že tam je i drobné odklepání, ale v každém případě ringový řekl, že slyšel víceméně verbální vzdání Matěje Harceka, což je samozřejmě způsob, jak ten zápas ukončit. Borci jsou upozorňováni na to, že se něco takového nesmí stát. Harcek prohrává, vítězí ve čtvrtém zápase v řadě Marián Jakubík. Pohodu pro sportovní výkony od těch nejmenších amatérů až po profesionální šampiony vám přináší Pohoda Finance.cz. Úrazové pojištění sportovců pro všechny úrovně.